Jako takový lék na trudné a nepěkné zimní večery mě napadlo natočit nějaké video o uzlech a uzlování. Uvidím, jak se to chytne, zkusím s tímhletím prvním videem a podle reakcí uvidím, jestli to bude mít smysl pokračovat nebo ne. Dnes bych chtěl začít nejzákladnějším uzlem a uzly, které jsou od něj odvozený. Je to klasické jednoduché očko. Nejjednodušší uzlík pravděpodobně, který existuje, který každý umíte. Použijete ho určitě milionkrát v životě, například když se vám někde může třepit konec šňůry. Věřím tomu, že určitě jste tam tenhle ten uzlík proti tomuhle procesu už někdy uvázali. Nicméně tenhle ten nejjednodušší uzel, tohleto základní jednoduché očko, je východiskem pro mnoho dalších uzlů, které už jsou složitější a k něm bych se právě chtěl dneska dostat. Aby to bylo dostatečně názorný, tak jsem takhle zvolil dvě barvy parašňůry, aby ten výsledný uzel byl pěkně vždycky přehledný. Takže kromě toho základního jednoduchého očka můžeme ke spojení dvou stejně silných lan, provázků, šňůr, čehokoliv, použít takzvaný uzel rybářský. Ten spočívá v tom, že vlastně kolem těch protějších pramenů uvážeme právě tohleto jednoduché očko, takhle zrcadlově naproti sobě. To znamená, že tady vzniknou takové dva uzly, řekněme plovoucí, někdo tomu říká autíčka, a ty se potom při zatažení za ty konce přitáhnou k sobě a celý tenhle ten uzlový prvek utáhnou. Rybářský uzel se mu říká, mám pocit proto, že se používal ke spojení rybářských šňůr, rybářských vlasců. Takže jeden z možností, jak využít tohleto nejjednodušší očko, je základní uzel rybářský. Pokud byste ho chtěli použít ke spojení nějakých lan, které mají nést nějakou větší zátěž, případně silnějších lan, tak jak se to používá například v horolezectví, tak tam bych doporučoval nepoužít pouze tenhle ten jednoduchý rybářský uzel, ale jeho variantu dvojitou, to znamená rybářský uzel dvojitý. Princip je úplně stejný až na to, že vlastně ten uzel, který tam vážeme, to očko ještě takhle jednou omotáme, provlíkneme zpět a stejně tak postupujeme samozřejmě i na druhém prameni, také to očko provlíkneme takhle ještě jednou. Zase vznikají tady takové dvě symetrická autíčka, která při dotažení sjedou k sobě a celý ten uzel je tímhletím způsobem symetrický. Tenhle ten uzel, dvojitý rybářský, se na spojení lan stejné síly, které mají nést nějakou větší zátěž, používá také z toho důvodu, že je to jeden z uzlů na spojení lan, který nejméně snižuje pevnost lana. To je zajímavá informace, kterou mám ze své jiné záliby a tou je horolezectví. Samozřejmě každý uzel na nějakém lanovém prvku snižuje jeho pevnost. Zajímavý je, že až o 70%. Další takovou variantou, velice užitečnou, tedy toho jednoduchého očka, opět, s kterou jste se již někdy setkali, je takzvaný úzel vůdcovský. Ten vlastně vznikne tím způsobem, že tohle jednoduché očko uvážete na dvojitém pramenu lana. Tímhle tím způsobem. A to očko je tam tedy stále, ale dvojité. Vůdcovský uzel se téhleté záležitosti říká proto, že tímhletím způsobem se dřív navazovalo na lano.
Dneska je tenhle ten způsob navázání už prakticky úplně vytlačený osmičkovým, respektive devítkovým uzlem, který si můžeme ukázat někdy příště. Takže tohle je vůdcovský uzel k vytvoření smyčky na jednoduchém laně. A potom ještě bych vám rád ukázal poslední verzi tadyhle toho jednoduchého očka, respektive uzlu, který s jeho pomocí vytvoříte. A to je uzel protiběžný. Ten protiběžný uzel je opět velice primitivní. Vytvoříte na jednom prameni očko a druhým pramenem toto očko protisměrně okopírujete. To znamená, projdete s ním tím uzlem přesně proti směru a stejnoměrně dotáhnete. Tenhle ten protisměrný uzel je poměrně hodně praktická věc, která se používá často například právě zase v horolezectví, ale můžete ji použít kdykoliv, a to zejména ho doporučuju, pokud budete někde potřebovat spojit plochý popruh do smyčky nebo spojit dva ploché popruhy k sobě, tak vždycky jako nejvýhodnější na to je tento protiběžný uzel. My, když jsme dřív byli ještě chudí a neměli jsme například přislaňování na to, abychom používali šité smyčky při lezení, v takovém případě, kdy tam tu smyčku musíte nechat, tak jsme si samozřejmě kupovali metráž plochého popruhu a z toho jsme si sami vázali slaňovací smyce. A přitom jsme objevili ještě jednu variantu tadyhle toho uzlu, toho protiběžného, který se dá uvázat pouze na dutém popruhu. Na ten uzel je takový méně známý, ale myslím si, že je neuvěřitelně šikovný. Funguje to tak, že na jednom konci té popruhové smyce uvážete úplně tohleto prach obyčejné očko, potom část toho popruhu takhle stlačíte a vsunete ho v dostatečně dlouhé vzdálenosti do toho zbytku toho, do zbytku té smyce. Takže tady je nějaký, řekněme, 15 až 20 cm, kde je ten jeden popruh zasunutý do popruhu druhého. No a potom vy ten svůj uzel, který jste tam vlastně uvázali, jakoby přesunete na tuhle tu dvojitou tlustou část té popruhové smyčky, tak, aby byl ten vznikající uzlík přesně v té dvojité části. A z toho vám pak vznikne takovýhle zvláštní uzel, který nemá žádný konec. Tadyhle to vidíte. Němci proto mají úžasný název Schlauchknote, hadicový uzel. Tenhle ten hadicový uzel na plochém popruhu je velmi výhodný právě proto, že na té smyčce vůbec nejmíň snižuje její pevnost. A to proto, že díky tomu vlastně dvojitému do sebe zasunutému popruhu má ten uzel velký průměr a díky tomu ty střihové síly, které při případném zatížení v každém uzlu vznikají, jsou, řekněme, minimalizované. Takže tohle to je poslední verze uzlu jednoduchého očka, protiběžný a hadicový uzel.